Čokoládový croissant, čokoládový croissant plněný. Chó này nó khủng mạnh. Sao? Chó chết này đi. Chó giết mày. Kde je Ho Chi Minh? Sedne se nejde jazyt klíč. Tady mi to podepiš. Nechci být nostalgický, ale už mě sere, jak se tady každý rok něco ztratí. Minule to bylo 9, opakuju, 9 lžiček. A to mě prostě sere. Jestli se to bude opakovat, tak je ze mě Rambo, to se píš. Rambo? No jistě. Co to je? To je podpis? Není to nějaký zaklínadlo. A to totiž poznám. No moc se nesměj. Slevu ti nedám. Kvůli takovým budu teď půl roku stagnovat někde v prdeli. Tak super tranzit. Máte bezvadnou cestovku, tak si to užijte. Zaujíma dobrý drink a chalka. Používam pri živote iba dobré značky. Postel je teplo, keď tam kúri pekné mačky. Jaj, ty kokos! Robí veci veľmi veľké a ja nechcem ako kokot chodiť do roboty. Olovranty také isté od pondelka do soboty. Jaj, ty kokot! Samé BMWčka, Toyota a Mazda. Prevaďači vymenili Indou za kontraband. Chodničky im v horách značí podozrivý gazda. Jaj, ty kokos!
Lukas Consulting, jak vám mohu pomoci? Prosím? Zkuste mluvit trochu pomalu a zřetelně, ano? Ať vás slyším. Jo, to seš ty, Kristýno. Cože? No mluv rychle, já nemám čas. No mám práci. Volají lidi pořád. Co? Promiň, já mám druhý hovor. No, co jsi potřebovala? Cože? No, volali mi lidi, no, tak... No, mám práci, mám kšefty, no, co? Já tě vůbec neslyším. Tady není signál, já už budu u rybníka za chvíli. Cože? Utek, kdo utek? Co utekla? Já tě neslyším, Kristýno, já tady nemám signál. Mizej mi čárky. No, podívej, hele. Jedna, druhá, třetí. Šmitec, hotovo, žádný signál. Se nediv, že hovno slyším, inženýrku, když tady mám signál. Máme tady misi, pane inženýre. Nálada je důležitá věc, Kamile. Tak proč mě ji bereš? Ne, vy mi nerozumíte. Přes zimu nám myši ohlodali některé kabely, kurvy. Pípa probíjí. Ono to probíjí na vícero místech. Budeme muset řešit symptom. Symptom? Symptom. Jsi nám přes zimu nějak schytral, Kamile. To ti zavedli kabelovku, nebo co? No, myslím, jako důvod příčina toho, že se sem přes zimu nedalo dostat. Já tě rozumím. Skoč se starým vrtílkem, ať nám přijde zaizolovat ten symptom. Ať se nebojí, já se s ním nějak dohodnu. A jste si tím jistý, pane inženýre? Nebyla by nějaká jiná eventualita? Eventualita?
Čoko, jeden debilní uslintaný. Hajzl, běhá si to po světě a ani neví, že je debilní. Jaký pán takový pes, no? Ještě ti to udělá takovouhle paseku po ksichtě. No Kamila, lidi, já byl v šoku. Ani nevím, jak jsem se do toho auťáku dostal. No, hele. No zeptej se mě, proč jsem s tebou běžel. Co? No zeptej se mě, Kamile. Zeptej se mě, proč jsem s tebou běžel. Proč jsem s tebou absolvoval celou tu hrůzu. Co? No klidně se mě zeptej. Proč? Abych tě v tom nenechal, ty kokote. No, no, no. Čau, Kamile. Hergot, máte to nový, kluci, co? Funglovka. No. Hele, cestou jsme potkali starýho Vrtílka a vypadl dost rudě, tyjo. A co to, jako? Prej od nasrání. Ale. Že jsi mu prej něco vyvesíme o Pepikem, jistě podá víc. Bruslíš po tenkým ledě, Péťo. A v červnu. Doufám, že nechceš, aby se tvůj dobrý odběratel odebral brát jinam. Kam bysme se odebrali, pane inženýre, teď kluci se ženou všechno a na DPH nevěří. Ta tvoje hra na chytrýho nemá vítěze, Kamile, ale ty to moc dobře víš, ne? Co? Ty drndo. Jasno. A jo tak, Jaroušku, buď trochu velkorysej, ne? Když starý Vrtěl nic jiného, než toho psa nemá. No a co? No tím už ani ty ryby mu neberou jako dřívy. To je jeho problém, ne? Pojďte mi to do zádu, kluci, pojďte. Teď bude lej. Yeah.
Myslíš, že nevím, nevím, co se tady děje, jo? Já vím moc dobře, co se tady děje. Jeden městský floutek nemá dostatečný koule na to, aby se postavil starýmu dědkovi a rozdal si to s ním jako chlap s chlapem. Myslel to... Teda, Kamil, ty jsi mě zklamal, hoku. Ty jsi mě zklamal. Já pamatuju doby, kdy tě nebavilo být ponižovaný. Po podniku nám proráží proud, potřeboval by to nějak uzemnit, tak... Až začnou sněžit do hovna, to ty bys potřeboval uzemnit. Jednu němou tvář už si zabil, ale po druhý ti to nedovolím. Elektrifikace pejska, pánové. Na to jsou paragrafy, pánové. No tak, Pepo. Jestli bylo aj zlu. Tak, pane Vrtíle, když tady Jarda taky nic jiného než Kamila nemá. A toho čokla si na Kamila poslal ty. Já jsem byl Kamila poslat s nabídkou, kterou jsem byl ochotný zaplatit dokonce. Na každou svině se vaří voda. To si pamatuj. A ty se styč, Kamile. Ty spocená kryso. Po té kucí narazíme. Jirko. Tak a je klid. Ne, já si dám šnit od Kamila. Víte, já jsem se na něj těšil celou zimu. Je tady krásně. Dík. Jirka si šel učesat. A vy jste kdo? Cože? Ale to je přeci pan inženýr Kuchař, pane Zachariáši. Kuchař, takovej jsem znal. No, no, no. Pane Zachariáši, pan inženýr musí platit v Praze autoráky hercům. Snad nemyslíte, že se to dabuje samo? Ten dobytek se sem normálně kouká. No podívej se na něj. Že se nestydíš, Vrtílek? Ona tebe se dívám. Ser na to, Jardo. Takový pěkný film. A zrovna si na to nevyseru. Sedni si a dej si pivo jako Evropán. Pípu opravit nechce? A na porno se dívat chce? Co na lehký posezení? A zadarmo. Nebo jak by řekl náš Kamil, gratis. Eventuálně, viď, Kamil? Vedle. To je dobrý. Děkuju. No člověče. Teda, tomu bys nevěřil, na co se ty dobytci koukají. No to snad není možný, takovýhle sestavy. No to si snad vykoubí kyčle, čeče. Bez lásky to je vohovně, víš? Je zvážlu! A to ty uchylové nikdy nepochopí. Ale podívej se. Vrkni na to.
To jsou věci, heď. Heď. Hodný Pepi. To si smohl vzít rovnou glóbus. Tak kvůli tomuhle jsem se stála o 3 hodiny. No, jak myslíš? Ne, kvůli tomuhle ne. Chybí mi tady kvadrant H8. Asi nějaká tisková chyba. Turisti. No hutnutá? No pojďte, máme odevří, no. Vítejte v areálu Andělský Hronov, tady se budete mít božsky. Tady načerpáte energii na celý rok. Kamile! No to víte, zaměstnanci, no. Tak co tam dáme? Tureček? Preso, cola tonic juice, nebo tam pošleme něco ostřejšího, co? Matonku, když už to musí být. Může být. My hledáme odbočku, která by nás dovedla ke kempu Slunovrat, nacházejícího se v kvadrantu H8. H8? Tak to jste asi špatně... Šikovně odbočili. Tady je to sice menší, ale zase budete mít celý jezero pro sebe. A pro svoji paní. Je to vaše paní? No i kdyby nebyla, já vás nebudu zkoumat. Tady budete mít božský klid, tady se vám nic nestane. Podívejte se, Slunovrat je přeplněný a ne každý člověk je slušný jako vy. Mezi náma, kdyby se v těch cankách koupalo. Co? Tady je voda čistá, tady se dá pít. Ale zase, kdo by to pil? Když si může dát kafe, co? Já bych se dala jedno kafíčko. Není problém, paninko. No. Ale Marto... Nikam nejedu. 15 života strávených s tebou, Bohdane, jsem se naučila počítat s každou minutou. S každou vteřinou. A já k vodě. Ne, tady je vody dost. A čistý. Mlíko, cukr dáme. Vždyť jsme se dohodli, že jedeme k jezeru, které je v sousedství Chocholovské kapličky. Tam, kde se zjevoval duch rytíře Bartoloměje. Jste nějaký chytrej, doktore. Co to? Já píšu knihu. O mýtech a pověstech, ale původním zaměřením jsem antropolog. Antropo co? Antropolog. No tak to byste si rozuměl s naším Kamilem, víte, Kamčo? To taky baví být chytrej. Víte, Kamile? Eventuálně. Není. Vy musíte být svatá žena. Svatá to jo. Ale s ďáblem v těle. Co? Nic. Já už jsem z toho taky vypadl. Já jsem tady jak kůl v plotě. Teď tam jele. A jak je to tady s opalováním? Tady? Krásný. Bych se děda vyložila. Vyložila. Jdete naproti. Tam je krásný plác. Tak? To pálí celý den. Víte, Kamile. Tak co, profesore? Taky kafe? Níko, cukr? My tady máme taky dobrý legendy v tomhle kraji. Víte, Kamile. Jo, jako tu o dobrým kafe. Teď jsem u tebe, Kamile. Hodně štěstí.
Kdyby to takhle šlo dál, Kamile, tak jsme úplně v pohodě. Míza je vohovně, Kamile. Podívej se na tu mrchu. Ono, kilo tuku vždycky vypadá dobře, když je na něm bradavka, co? Jsi někdy měl holku, Kamile? No, měl. Ale já nemyslím ty štětky na videu, tu navoněnou bídu. Já myslím pořádnou, pěknou, spucenou babu, co? Co se jí blízká podvazek, jas? Pane inženýre, vy se mi možná budete smát, ale na mě teprve čeká ta pravá. Pravá levá pochodem vchod, Kamile. A než tam dojdeš, tak máš v prdeli byt, auto a nemáš nic. Jediné, co ti tu éru připomíná, jsou 3 litry alimentů měsíčně. Pamatuješ, jak tady byla ta houpačka, co tě mrskla doprostřed jezera? Kurva. Už jsem si myslel, že mě z té nostalgie rozbolí hlava. Tak kdy máme? Kdy máme? Dej nám dvě. Dej nám dvě. Marto, proč mě ponižuješ? Co z toho máš, Marto? Chovíme se jako lidé. Ne jako Švédi u Prahy. Vždyť to jsem přece já. Tvůj nejlepší přítel z vysoké školy. Tvůj muž, Bohdan. No právě. Který normální chlap by tohle použil po 15 letech manželství jako argument. Mě ty tvoje pověsti vůbec nezajímají. Bohdane, kde jsme naposled souložili jako normální lidi. A ne v historických maskách. Hele, ty tam přijel starý Vrťa. Jsi je nasranej, že jsi poslal na jeho flek? Kuchař to. No, nevím. Myslím, že na každou svině jednou dojde. Víš, Pepíno. Tak my zase budeme. Tak večer na projekci, kuci. Večer, hoši. Proč jste jim vlastně řekl, že jsem jenom zaměstnanec, když to vůbec není pravda? No, bys dostal nějaký spropitný, ne? Jako zaměstnanec? To se mě rovnou zeptej, proč si nepíšu ink do občanky. Kdyby věděli, že mám titul, že jsem jeden z nich, tak dostanu hovno. No. Antropologové to prostě mají v hlavě srovnaný úplně jinak. Už jsem ti dal ty nový boty. Jak mám pro tebe? S tou hadičkou. No, mám je v autě. To jsou superový boty. Tyhle už nebudeš potřebovat, Kamile. My dva jsme ze stejného těsta, Kamile. Upečení k vítězství.
No co to je? No na tebe se koukám, vrtílek. Viděl. Mistrovský nához. Viděl jsi to? O mě málem smrzačil. To je moje voda tady. Kamila. Ty jsi nemohl zabít. Tohle, moje voda. Sem nebudeš ti zházet. Sičáku. No prdo, no nic, tak příště, víš Pepino. Dobrý den. Slušnej šok, co? Ne, to je. Myslíte, že kafe vás bude bolet míň? No, ale ono je hnusný. Tak mi zkuste najít před jedno malý a dejte mi jedné cigára. Jo, jo. No tak už ti, Kamile, definitivně jeblo a já budu na všecko sám, Sláva. Čau, tati. Kde máš matku? Co teď děláš? Dlouho jsem tě neviděla. Jedno ráno jsem se vzbudila a řekla jsem si, co asi tak dělá můj biologický otec. Cože? Cože? Tak jsem tady. Jo, a myslela jsem, že bych u tebe mohla přes léto bydlet. Pojď sem. No pojď sem. No pojď. Pojď sem. Sedni si. Jak bydlet? Normálně, do konce léta. Co pak ty nic nevíš? Ale vím všecko. Mě matka volala, když jsem přijížděl. No, takže víš všechno, ne? Co vím, nic nevím. Vím, nevím, vím, no. Ale jestli mi něco tajíš, tak mi to klidně řekni. Co bych ti říkala? Já se to stejně dozvím. Ale já ti nic netajím. Takže ty chceš prachy. No, na druhý potrat. Takže ty chceš prachy, no. Proč jsi aspoň nezavolala, když jsi sem jela? Protože tady není signál. Ty víš, tati, že tohle místo podle nejnovějších map vůbec neexistuje. Nikdo se sem nedostane jinak než úplnou náhodou. Je tady ještě ta houpačka, co ti tak mrskla do prostřed jezera? Ne. Můžu zůstat? No to nevím. Když nakonec... My se hneme s Kamilem sem a ty můžeš jít do boudy. Tatínku, děkuji. Já se jdu mrsknout, jo? A nechoď daleko, ať tě nepokoušou hadi. No co je, Kamile? Makáme. Ženská, ty vole.
Tady Jirko mi začal lítat ponožky nahoru dolů, jak písty o traktoru. Bacha, to je dcera pana inženýra. Jo tak, tak to mi večer přijdem. Ahoj, Sanku. Ty jsi krásný. Ahoj, škoda, že pro tebe nemám žádnou mňamku. Už mu nedávejte, on už hrál, on pak bleje. A kolik pak ti je? Na rušečky mi bude 60. A jemu budou 3, to je na lidský tak 21. Teda jestli ho ten vrahoun od naproti, ten debil kuchař, neupeče a nezahustí s ním guláš. Naproti v bufetu? Tak to je vtipný. Já myslela, že je to docela milej pán. Milej pán? Já nevím, jak vy, ale já jsem si s ním užil svý. Ten člověk je usvědčený vrah psů. Karlička mi přijel. A Pepika. Pepika dostane jenom přes můj mrtvoloch. Ten hajzl měl už dávno sedět. Má tam taky jednoho z našich, Kamila. Jednoduchýho. A myslím, že na každou svině se jednou bude vařit voda. Hej, Pepiku. Tak snad něco chytíte. Ahoj, Pepičku. Kdybychom ho na starý kolena chytili, to by bylo, co? Co říkáš? Pepi! Viděl jsi to? Co je? Neděle, no, tak jsme chtěli jít do kostela, víš, Jirko? O čem to kecáš, Peťo? Do jakýho kostela? Když vy chodíte akorát chlastat pivo a dívat se na porno, ty vole. No, promiň, Jaromíre. Ale tak to stavíš ty? Jo, tak já to stavím. Kamile, pojď mi něco říct. Tak já to stavím. Hoši, vy jste se zbláznili všichni tří? Tohle, vole, není žádná nachlastaná, delinoidní lokální dojička, kterou si, vole, povalíte do hnoje za deci kořalky, rozumíš? To je slušná holka. Já mají dcera. Takže nám chce Šardo naznačit, že je nedostupná, jo? No ano. Ano. Dobrý večer. Dobrý. Dobrý, výborný. Já jsem Pavla. Petr. Pavla. To je Jirka. Pavla. Hala. Táta mě 3 roky neviděl, on je teď z toho trochu nespůj, viď? Kamile, dej nám 2 Manhattany a tady pro inženýra a slečnou dceru, co budou chtít. Pojď sem. Jsi teď jako inženýr, jo? Pojď sem, ti říkám. Ne Manhattany, ale Manhattany. A když něco pro slečnu, tak ne na vás, ale jedině na mene. No, tak jak myslíš, Kamile? Jestli tě baví se u nás schovávat, já vidím, že baví, tak budeš muset hrát podle mých pravidel. Oni nějaké jsou? Jo, traktoristi zůstanou na traktoru a Kamil zůstane u pípy. A bez smokingu, pojď. A ty inženýrem. Tak ti dám. Jestli tady chceš být s náma, tak prostě budeš v klidu. Pojď. Ty a nebylo by tedy lepší, kdybych šla k tobě do bytu do Prahy? Jsi blázen, do Prahy? Teď tam jsou brouci, tam to deratizují a tam mám šváby jak telata, tam je karanténa. Prosím vás,
jak se dostanu do bufetu. A peníze dneska máte? Já mám peněz. Co je vám do toho? Proč se ptáte? A kdo vůbec jste? Já vás neznám. Tě vůbec berou tyhle místní? Proč? Tak nevím, že ses tady nenarodil, v zimě tady nejsi. Já myslím, že mě berou, no. Taky kdo by se jim staral o takovou kůču tady, to jenom blázen tady bude čepovat pivo. Jen aby ho měli vycházenýho. Jo. Já jenom, že jsem potkala nějakýho pána se psem, ten byl na tebe docela naštvaný. Byl starý vrtílek určitě. S tím to mám taky výborný, tomu jsem přijel psa před třema lety. Jak to? No nevím, omylem. Kamil mi ukazoval nějak blbě, já jsem couval a ten čokol tam nějak běhnul. Já nevím prostě, jak to bylo. Tak to je dobrý. No nic, dneska to nevyšlo, tak snad příště. Uvidíme, kdo z nás bude legendou. Příště ho dostaneme, kamaráde. Vážně, proč jsi vlastně utekla od matky? Kvůli Vikimu. Ona ho nemá ráda. Proč ho nemá ráda, tvýho kluka? Ho neměla čas poznat. Proč ho neměla čas poznat? Protože je zavřenej. No to si děláš srandu. Ale nebo jenom do konce léta. Tyjo, tak my budeme mít v rodině kriminálníka. Srdíčku. Pepiku, ty jsi zůže. Hoďte tam někdo pauzu. Pane Vrtilku, stalo se vám něco? Slyšíte? Zkus mu jednu natáhnout, třeba ho to probere. Ne, vážně, Jardo, nemá puls. Neblbni. Tohle by taky nemusel rozchodit. Dáme ho na stůl. Mrtvej, víte? Mrdlájs. Marto, pojď se podívat. Oni tam mají ohňostroj. Prosím tě, jsi taky ohňostroj. A taky ti smrdí zuby. Lojza se vrátil. Jaký Lojza zase? To není možný, to už je 20 let. On se vrátil a sežral mýho Pepíčka. Já to viděl. Co to je za Lojzu? No můžete mi někdo popsat toho Lojzu? Co to je zač? Koho? No Lojza, nějaký Lojza je tady najednou. Neznám. Jo, Lojza, ten monster sumec.
byl jak můj syn. No jo, ale to už tenkrát před 20 lety se tady něco podobného stalo. No jo, Lojza, ten monster sumec. Ale to už je místní legenda, o kterým si všichni mysleli, že už je dávno mrtvej. No a všichni taky říkali, že měl tlamu jako kolo od traktoru. Monster sumec. Tak toho asi bude chtít někdo chytit, ne? Tenkrát ho zkoušeli chytit desítky rybářů celého kraje. Desítky rybářů? Desítky rybářů to zkoušelo ho chytit, no jo. Kamile, máš ještě ty boty s tou hadičkou? No. Jak jsem ti dal? Nepokoj, dětku. Dobrý večer, tady Kamil Hošpes. Na jezeře Andělský Hronov se vyskytl velký sumec, monster sumec. Zveme všechny rybáře a rybářky na pomoc při velkém lovu. Občerstvení zajišťuje bufet Tropikána. Víc už tady nemám. Na pomoc při velkém lovu. No to já pomůžu, tak to si necháme pro sebe. Kopla. Kde pak to máme? Kde pak to? Jo, takhle. Máš rukavice? Co to včera bouchlo, tak to neprobí. Tak to bude mít Kamil druhý Vánoce. Co to chlastáš? Ještě bylo 17. Před 5 lety. Tohle můžou jenom velký holky. Teď, Kamile. Pamatuješ, jak jsme sem jezdili, když jsi byla malá? Stanovat. Strašně jsi se bála vody. Pamatuješ? No. Ty jsi myslí byl, že mi koupíš psa, jestli tam vlezu. No. Když jsi mi ho ale nekoupil. No. I když jsem tam vlezla. Co ten Vicky, co proved? On omylem zmlátil policajta. Co to napadlo mlátit policajty? On je takový spontánní. Volal jsi na to správný číslo, Kamile? Nejsem blbej. Proto se ptám. Nazdar, kluci. To byla noc, co? No, chudák vrtílek. Nejdřív ty, pak ta ryba. Dalšího psa nerozdejchám. Pro mě, za mě, teď je to blázen. Blázen. Teď jsi mu zachránil život. No. Pak jsem trochu spanikařil, no.
Pepíka! Za Pepíka! Za Pepíka! Nechajte ho! Hlavně mu ve pojistku, Peťo! Pazráti smradlavý, puste mě! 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 Pazráti smradlavý, přece ho tady nemůžete takhle svázat. Můžeme, ale musíme. Víte, je to blázen. To tady celý málem vyhodil do luftu. Kam by si potom šla, prosím tě? Lukáš? Hoši, já jsem pro každý kšeft, legální, nelegální, ale tohle je cufíl, ne? 12 kousků. No tak on si chtěl být jistý, rozumíš? Jediný pes. Ty si představ, že by ti Lojza vcucnul Kamila. Ale nevindáš mu aspoň ten hadr zuby. Jedině, když bude přísát na toho svého čokla, že se na to vysere. Pane Vrtílek, když slíbíte, že se na to vyserete, že nebudete dělat blbosti, tak vám dám napít. Tak co, Pepo, dohodnem se. Nasrát! Čau, volové! Tak jsme tady pro toho sráče, sladkovodního. Tak co, máte tyho Monster Sumce, co? Jo, já jsem nějaký z Denda. A tohle je můj syn Jan? Jan? Což ty mu je? Je to největší ryba v Čechách. Sežral tady celýho psa. Příště mu to nekecej, ty vole. Dáte si turečka nebo něco ostřejšího? Já nepiju, řídne z toho sperma. Já mám sperma dobrý. Večer si něco dám. Opovaž se, chci být děda. Jenže hoši, Lojzu nikdo chytit nedokázal za poslední dekádu. No to je dobře. Co bysme tady s tátou jinak dělali? Víď, tati. Ještě něco? No, ne. No to mě poser. Když sem normální člověk nepřijde, já jsem snad prokletej. Pane inženýre, tam ti... Jste mu neprohlídli kapsy, co? Ty volové, my ho musíme najít, nebo něco provede. Proč ho chceš hledat, se na něj vykašli? Když granáty má tady brácha, ne? Co jste mu všecko prodali? Celkem nic. Teplovačky prodali. Tam mám dát. To nejtěžší, ať hodím co nejdál. Ten rošťák bude určitě někde uprostřed jezera. Ale jak to nemá péro, tak to není konkurent. Víš, kdo to řek? Já. Dej tam rovnou dvě, ať to lítá. Jo, připrav, pojď, jak budu názovat. No, co to tam je? No jo. No ne. No nefoď, prut! Tak, on... No lidi, za chvilku nebude slunce, dělej. Tak. Teď foď. Máš to ostrý? Jo.
Vrtilku. Pane Vrtilku. Pane Vrtilku. Pane Vrtilku, kde jste? Jakože netuším, že fotíš, jo? No dělej. No. Já jsem asi ztratil plavky. To byly moje poslední mato. Podle stylu je první. Nějaký čupky nebo něco. No a nemám mu dát Pepu? Jemu klobásu, mu zavře hubu. Já tady ještě dětka budu živit. Pane Vrtilku? Zabiju, sežeru! Pane Vrtilku, s tatarkou. Sežeru, no tak Pepo. Takovou pysanou, až ho vyčtanou, takovou doma sežeru. Plavky náhodou nemáte, že? Plavky jste říkal, no nemáme plavky. To je ten chlap, co tady ráno házel ty granáty? Děpa, to dávno odvezli do blázince. Dáte si pivo nebo něco ostřejšího, profesore, tam pošlem. Pan profesor by si dal plavky. No, plavky scháníte. S plavkama není problém. Dejte si pivo, já vám sem někoho pošlu, co? My tady máme takovou písničku, víte? Krajovou, o vyměšování. Kamile, pivo. Takže plavky, říkáte? To znám. Hoši, mrkněte si na ty plavky. Konkrétní model, nebo to necháte na nás, profesore? No to má bočkolky. Tak to vypadá, že se nám to neplacený volno vyplatí dvakrát. Tak jak byste si je představoval, pane profesore? Takový ty zařízlejší, takhle vepředu? No, tak to já nevím. No, nám je to jedno, jaká velikost. Vidílko. No, dobře. Budu se tady muset trošičku porozlínout. Tyhlíra,
Hmm? Šavararara, darara, šavararara. Je, dobrý den. Je. Dobrý den. Je. Dobrý den. Dobrý den, já jsem vás neviděla. Dobrý den. Vlastně dobrý večer. Dobrou noc. Ne, pojďte dál. Jo, já když tak jenom opravdu naskok, jak se říká. Hop, hop. Takhle, já totiž tady kousek odtud chytám ryby a mám ve zvyku vždycky totiž se seznámit se sousedy, tak tady to přináší štěstí, se říká, víte, tak jsem vyslal ta hantýrce, ty rybářský. Jo. Vy tu jste na dovolené? No, jak se to vezme? Ale já to beru s nadhledem. No. Pojďte si sednout. No, ať nevynesete spaní. No, tak. Tak. Ježiš, a ta lahvinka? Ta lahvinka, to je... Ta lahvinka, to je pro vodníka nebo pro mě? To je pro vás a taky pro vodníka. To je hodné, to je si sednout. Já teda by se to, aby jsme s tím něco neprovedli. Jo, myslíte, že to takhle je. No. Erdo, dej to nahlas. Čeho? Hala, zprávy. V tomto domě, v bytě číslo 18, dnes policie zadržela neuvěřitelných 113 utečenců, mužů, žen i dětí. Jde zřejmě o základnu dlouho sledovaného gangu vietnamské mafie. Majitel bytu, občan České republiky Jaromír K., toho času na útěku, je obviněn ze zločinného spolčení. To by člověk byl, kluci, ne? Odnětí svobody, délce trvání. A vám radši pustím péčko. Z tohohle se nikomu nepostaví. Co? No, tak já půjdu. Kdyby Marta věděla, že se koukám, tak... Jo. No, já jdu. Takže jsme domluveni. No jasně, není problém. No. Naschledanou. Ale je to nádherně, co? Na tom jsme se shodli. Pes, ale ne, to je srna. Stendo. Poroste, když ho pohladíte. Hop, hop, hop. Prosím vás, neviděl jste tady takovou zrsku 40 let, 1,60 m? A nechyběla jí náhodou bota? Jak to víte? No, že tu druhou máte v ruce. Promiňte, ale neviděl. Pro boha, na co tolik kovů? Ale... To je na toho místního monster slunce. 10 let ho nikdo nechytil. Takže je to v podstatě taková legenda. Chcete si to zkusit? Když já nevím. Musíte mít správný postoj, dokonalou zátěž a ze všeho nejlepší je švih, jo. No a asi ve 3/4 musíte pustit cylon, který tady držím ukazovákem. No, když si to zkuste sám, je to jako strčit prsty do mladý kočky. Už je to dlouho, co jsem to zkoušel, ale moc mi to nešlo. Tak. A je to. Tak já půjdu. Marto. No. Marto. Mistr Tesař se někdy utne.
Ty kouříš, inženýre? Co? No, občas, když je na to nálada, tak... Sedneš si, Pavli? Ale s tím kvartírem, jak jsem říkal. No ne, tak to je v pohodě, jestli deratizuješ, tak deratizuješ. A prdlačku deratizuju. Já jenom, kdyby se prostě se mnou něco stalo, tak ten byt je tvůj. Co by se ti jako mělo stát? Co by se mi mělo stát? Nic by se mi nemělo stát, ale... Já to prostě pronajímám přes léto. Takový organizaci, co není úplně košer, prostě. Oni tam schovávají rákosníky. Ty utečence, to se prostě policajtům nelíbí. Ne? Dneska jsem byl v televizi. Takže jsem trošku v hajzlu, no. Vypadá to, že to neuhraju. No. Nebo si myslíš, že to na sebe vydělá tady, ten bufet? V tom prdelákově, ani náhodou. Se prostě musím taky otáčet jinak. Jasně. Jo, to je dobrý. Co? Tak alespoň budeš mít čas poznat Vickyho, ne? Co, proč? Tak převaděčství, to by tě mohli dát na pankrát. Ty jo. Já jsem prostě pechfogl, no. Prdele. Skoro to vyšlo. Bylo to vofous. Kde jsi byla, Marto? Tady jsem o sebe. Kde jsi byl? Co to máš na čele? Kdybys tady byl, tak se mi to nestane. Tady se utrhly ty dvě závaží, co jsi chtěl navázat. Já je našel. Do Sumcovy jámy musíme jít sami. A žádný čůzy to za nás neudělaj! Táto, a nemám to radši udělat já? Budu dělat, že jsem to neslyšel. Dívej se. Slyšíš? Co? Slyšíš? Dívej se. Pojď, bude tě plná loď. Pojď, sumičku, pojď. Bude tě plná loď. No, dívej se. Dívej! Pojď, tu máš hrám. Pojď se, co mám, pečáku. Dobrý večer. Dobrý ty to, ty hajzle. Ty hajzle. Pavlínko, úsměv. V zblesku to budeš mít tmavý, Kamila, víš? Mohli bychom tam poslat něco ostřejšího. Absolutně, pane profesore. Absolutně. Chlapi, co? Prej vám tady pluje nějaká mýtická bestie. Co je na tom pravdy? Chlapi, slečno, já jsem viděl v televizi dokument, kde šelmu chytali na živou návnadu na zvíře, který má to zvíře nejradši. A chci tě mi, panáka. To snad není možný. Juuu.
Říkáte na to, co má nejradši, jo? Tak to budu muset ten pondělní mrt s Bláňou z účtárny zrušit. Díky za tip, profesore. Marto. Marto. Chlapi. Co? Počkej. Jo! Kam to jít? Jak? Vrať se! Kam to? Vrať se, ty puzerant, jeden nevymáchaný, je 8 hodin. 8 hodin, počkejme 12, to nikdo z nás dvou bude vrčit, ale já to nebudu, rozumím. Co si to vůbec myslíte? Víte, co já si myslím o vás? Nic moc, pane, nic moc. Chlap, který si neumí uhlídat svý plavky, není chlap. Zví se mnou, Honzo. Není. Není chlap, musí zvát, sakra. Není chlap. Co si to myslíte? Co si to vůbec myslíte, člověče? Založit se šrami, ano, prosím, ano, ale slušně, pane, slušně. Já bych prosil slušně, od vás, víte, slušně? No, moc bych prosil. Ne, pane, od vás bych já prosil. Já bych prosil, od vás, pane, slušně, viděl. Vy se mi moc slušně neznáte, od vás, synáček. To není synáček, ale chudáček, pane. Já ti dám chudáka, ty debile. No, hezky jsi to udělal. No pojďem, pojďem. Půjdeš za Pepíkem, hajzle. Hop. No.
naukami. Máme. Vy zapřáhnete do mašiny, dám vám talíř a ze svýho. Já vám dám dva. Já mám tři tisíce. Čtyři. Já mám celý můj důchod a k tomu kolo. Beru. No to koukáš. Historie se bude hrála tady. A zrzavý vlasy jsou z takové degenerace. Titulní strana mě nevíde. Mě ty tvé kšefty serou. Vrtílek. Pepo. No tak to je vtipný. Tato. Já jsem tady. Dobrý den. Jsme tu správně u bufetu Tropikána? Hledáme Jaroslava Kuchaře. Máme na něj zatýkač. To jste vy? Kuchař ne, já jsem tady číšník. Jsou tady ryby? Hahahaha.
Já jsem nějaký vrtílek. Josef. Srnka, nadstráž, mistr. Pan kuchař, on nezvlád psychicky a odpálil se. Vidzo, sebevražda. Tati? To je jeho dcera, ta žába. Chudá holka, ta skončí na psychiatrii. Kluci, běžte si přeparkovat to svý auto. Je to plný benzínu, nebo to tady čapne? No, starý kuchař, to byl lidský magor. Magor, jo. Blázen prostě, no. Když jste mu našli v Praze v bytě nějaký rákosníky, utečence, co tam schovával. Proto tady jsme? Já nevím, já to viděl v televizi. Já... Tady vám to kvete. Co? Něco udělejte. Když nedá, tak nedáš. Víš, kdo to řek? Ty. Děláš pokroky. Tak pojď, ty Janku. Už jsem ti vyprávil o tý Ivetě, o tý knihovnici. Co? To fantastická, to bylo něco mimořádného. Člověk, že představ si takový, ten byl nádherný. Teď já tam přijdu, jo, k ní doby, tu na proseku bydlela, jo. Tak já už tak, teď, já rozdělaný, ona rozdělaná, najednou přišel manžel, ten mě tak nakop do zadku, to bylo něco neuvěřitelné, jo. A to už si říkal, že ti měl ty jice. Jitka, na to byla, to bylo to pomoc, jo, já na žlutých lázních, jo, tak jsem tam ještě, trošku jsem to vycpal teda jako rohlíkem, ať to vypadá, jo. A teď jsem na to zapomněl, teďka lezu do vody, že začal to drobit, no, to bylo takový trajmas. Ta se jmenovala, počkejte. Tak si vyměnit klíče a pozdravuj Vickyho, až se vrátí. Tak čau. Dávej na sebe pozor. To jsou blázni, Kamile, co? Pane Vrtílek, myslíte, že teď, když... že bych se teď mohl ucházet o vaši dceru, když to není už vaše dcera? Kamile, já tě opravdu jednou zabiju. Jasně. Pane inženýre, a když bude chtít Bulhár pivo u nás, tak ano znamená ne? Neboj, Kamile, tady já to budu mít pod kontrolou. A i naopak? Bývám na sídlisku, čo sa volá Petr Žálka. A veľmi ma zaujíma dobrý drinka chalka. Používam pri živote iba dobré značky. Postel je teplo, keď tam kúri pekné mačky. Nehaj ty kokot! Robí veci veľmi veľké a ja nechcem ako kokot chodiť do roboty. Olovranty také isté od pondelka do soboty. Jaj, ty kokot! Samé BMWčka, Toyota a Mazda. Prevádzači vymenili Indov za kontraband. Chodničky im v horách značí podozrivý gazda. Jaj, ty kokot! We'll be right back.
Thank you.